Tak kdo zlobil a včera na něj čerti zapomněli? No, ne, dneska už bez čertů, ale já jsem si v těch šatech nějak nemohla pomoct. Popovedem, hezký večer. Vlaďku Erbovou ten led prostě přitahuje. Její první manžel Zdeněk Bahenský, se kterým má dceru Viktorku, je hokejista. S druhým manželem Tomášem Řepkou si tedy odskočila k fotbalovému trávníku. Ale jejich syn Markus se zamiloval rovněž do bruslí. No a modelky současný přítel Michal Gulaši je zase hokejka. A aby toho nebylo málo, Viktorka se už 4 roky věnuje krasobruslení. Hello! No, já vím, že už jsem vás zdravila, ale písnička Hello od Adele získala nominaci na ceny Grammy jako píseň roku. Na seznamu, který byl dnes zveřejněný, ovšem kraluje zpěvačka Beyoncé s celkem 9 nominacemi. V patách jí jsou pak Rihanna nebo Kanye West. Tak uvidíme, jak to dopadne. Teď pojďme dál. Někdo jí dělenou stravu, někdo podle barev a někteří se kvůli udržení váhy sprchují ledovou vodou. O tom sice slyším poprvé, ale vzhledem k tomu, jak to funguje na Vilmu Cibulkovou, to možná stojí za vyzkoušení. Můžu dosvědčit, že moderátorka odpoledních zpráv Monika Leová nikdy nebrečí. Ani na svatbách, u romantických filmů, prostě vůbec. Teď ale měla na kahánku. Překvápko v podobě svatby Najčisto v Ledovém království. To už byl těžký kalibr i pro ní. Takové to okřídlené, co je v domě není pro mě, neplatí pro Adélu Banášovou. Svou současnou lásku našla mezi kolegy moderátory a vypadá velmi spokojeně. A navíc tak nějak mladší. Čím to asi je? Proslavit Českou republiku jde různými způsoby. Třeba tak, že zařídíte nouzové přistání letadla za doprovodu stíhaček, protože na palubu propašujete kočku. No, vzpomínáte si správně, tak si pár titulků ve světových médiích před rokem zařídila modelka Žaneta. Lenka Špilarová zjišťovala, jak se má tahle kočičí paní dnes. Přiznám se, že jsem netušila, nakolik je Jana Paulová vášnivou cestovatelkou. Její milovanou zemí je Indie, kam se navíc jezdí starat o děti, tedy o jedno vlastní a o spoustu místních. Bára Kozáková si sice počkala, ale dočkala se, a to skutečného štěstí. Skvělý partner, dcera, nový dům. No a já se dočkala pozvání do jejich hnízdečka lásky a že jí tam teď je. Z 0 na 100, tomu říkám zrychlení pěvecké kariéry Toma Artveje. Před rokem to byl ještě pro veřejnost neznámý Tomáš z Valašska. Pak se stal objevem roku a dnes se kolem něj jakožto Toma Artveje tísnily faninky na křtu jeho desky. A teď trochu té seriálové klasiky z revolučního roku 89. Případy podporučíka Haniky už za chvíli. Užijte si to, krásný večer.